Vítám vás znovu po 2 dnech. Co teď čekáte? Na další turnov. No další turnov. Máme lehce větší povětrnostní podmínky, takže bláznivák bude opravdu bláznivý. Zde vysvětlujeme disciplíny a pak jdeme na akci. Zdravím vás po blázniváku, jdeme na obídek na Dluci, hodím zase nějakou fotičku krásnou. Jo, Máme... to, co jsme dneska měli k obědu. Já vám to řeknu, máme guláš s těstovinou, takže dobrou chuť. Po poledňáku samozřejmě začínáme soubojem, že jdeme na to. Cože? Jo. Jak jsem říkal v minulém vlogu, tak tady můžete vidět naší krásnou obrovskou vlajku Království červených blesků. Ke startu! Pozor! Hej! Ale nevadí, jsme vyhráli žlutý, tak to se vám musíme šátek, ale prostě jsme nejlepší, je to vidět už teď. Jo, jasně, jasně. To jsme rádi. Máme za sebou vyhrocený zápasy. Hej Keťo, jaký jsi skončil? Druhý. Klasika. A jdeme hledat indicie. Tak bacha na sud, jo, bacha na sud. Moc nesaháme, jo? Účastníka zavřou oči. Musíme se předtím zakrýt oči, aby jsme tam potom líp viděli. Holky, co hledáme? Nějaký zrnko, takhle nějaký malý zrnko čočky a nejde to najít. Je to až ještě ve tmě. Jo. Tak to, věříte si? Jdeme to. Jo. Jak ne? Takže dneska jdeme z večeře a měli jsme toto. A bylo to luxusné. Co? Dá se. Jak ti chutná večeře? Jo, Peťovi večeře byla moc dobrá. Bylo to luxusní! A jdeme na nástup. A velká čemi. Hej, já si chci taky natačit. Amalka, pojď sem, dělej. Natáčím vlog. Jo, můžeš zamávat. Čau lidi. Čau lidi. Máme po nástupu, ale se nám montuje nový pingpongový stůl, dneska přijel. Sem vám zase hodím fotky, dneska se na nástupu vyhlašovalo bláznivý závod. A teď jdem natáčet minifilm, protože jsme místo divadla zavedli, že se každá rasa natočí 20-minutový minifilm, což je za mě top.